Dámy a pánové, srdečně vás vítám v dalším díle svého vysílání s názvem Poznejte svého psychopata. Tentokrát na téma, který je naprosto zásadní pro uzdravení z toxických vztahů, a to je podle Peta Walkera vnitřní kritik, vnitřní dialog, vnitřní hlas, jak chcete, super ego, tedy ten váš vnitřní nepřítel. Jestliže naše dětství nebylo naplněno bezpodmínečnou láskou, rodiče byli nedostupní, útoční nebo nespravedlivě trestající, jestliže jsme byli kritizováni, srovnáváni a zanedbáváni v emocionálních potřebách, pak máme nadměrně vyvinuté tzv. Superego, část osobnosti, která má na starost kontrolu našeho chování. Toxický rodič je zhmotněn v tomto superego a i v dospělosti nás místo podpory nespravedlivě a neadekvátně sráží. Vnitřním kritikem. Náš vlastní vnitřní kritik s námi nemá žádný soucit. Tak jako rodiče. Tento vnitřní kritik na nás útočí ve dvou směrech. Za prvé, útoky perfekcionismu a za druhé, prostřednictvím pocitu ohrožení. Zde jsou tedy obrané afirmace, které je třeba si osvojit. Za prvé, perfekcionismus. Můj perfekcionismus je založen na snaze vysloužit si podporu a bezpečí v mé původní nebezpečné rodině. Perfekcionismus je mýtus, kterým pronásleduji sám sebe. V současnosti nemusím být v žádném ohledu perfektní, abych se cítil v bezpečí, milovaná, milovaný. Vzdávám se vztahu, kde je vyžadována dokonalost, mám právo dělat chyby, chyby neznamenají, že já jsem chyba. Za druhé, všechno nebo nic, tedy černobílé uvažování. Odmítám extrémní všeobecná vysvětlení, odsudky a kritiku. Jedna negativní událost neznamená, že jsem navždy uvízl nebo uvízla v nikdy nekončících porážkách. Výrazy jako vždycky, nikdy jsou v mém případě neadekvátní. Omlouvám se, že to čtu z papíru, ale já bych nerad na něco zapomněl. Myslím si, že důležitější je, že to čtu z papíru, než to, jestli se vám pořád dívám do očí. Za třetí, sebenenávist, sebezhnusení a toxická hanba. Slibuji sám sama sobě, že stojím na své straně. Jsem dobrý člověk, odmítám se podceňovat a znevažovat sám sama sebe. Svůj hněv obrátím proti těm, kteří by chtěli, abych se styděla za své pocity a slabosti. Jestliže nikoho nezraňuji, odmítám se stydět za moje normální emocionální reakce, jako hněv, smutek, strach a depresi. A zvláště odmítám útočit na sebe za to, že se snažím eliminovat tento zlozvyk sebenenávisti. Za čtvrté, tedy pedantství, zneklidnění, obsese a nekonečné přemítání budoucností. Posedlost budoucností. Nebudu opakovaně kontrolovat všechny detaily. Nebudu dělat negativní závěry. Nenechám ty, kteří se takto ke mně chovali, nade mnou zvítězit tím, že se já budu nadále sám nebo sama k sobě chovat přísně a v podstatě se šikanovat. V dětství se mnou bylo zacházeno způsobem, který je odporný, protože každé dítě má právo na bezpodmínečnou lásku. Odmítám sám sama na sebe útočit nebo zneužívat druhé. Lidé, kteří se o mě starali, byli v podstatě nefunkční. A tedy jenom těm náleží má kritika. Tuto kritiku a vinu odmítám adresovat sobě. Starám se a pečuji především o sebe. Čím větší osobnost jsem, čím pevněji v osamění stojím, čím nespoutanější jsem, tím více respektuji sám sama sebe. To byly útoky perfekcionismu, teď jsou to útoky strachu. Vnitřní kritik, vnitřní hlas útočí za účelem vyvolání strachu. Temnota, katastrofy, hypochondrie.
Bojím se, ale nejsem v nebezpečí. Nemám problém se svými rodiči. Mám sám sebe pod kontrolou. Pokud musím v obraně zaútočit, dělám to v rozumných mezích. Odmítám se děsit myšlenkami a obrazy mého dětství. Už žádné domácí horory a dramata. Pokud se mi něco nepodaří, je mi smutno, nebo cítím bolest, neznamená to, že jsem předurčen k neúspěchu. Nebo že jsem vadný nebo vadná. Jsem v bezpečí a v míru. Zaměření na negativní věci. Z dětství si odnáším nezdravou zvýšenou vnímavost k negativním věcem a dějům. Ti, kteří mě měli na starost, ve zvýšené míře upozorňovali na to, co je špatně se mnou a se světem kolem. Nenechám se nadále tímto postojem ovládat. Nyní si užívám a registruji moje úspěchy, talent a kvality a také si užívám darů, které život nabízí. Přírody, hudby, filmu, jídla, krásy, barev, přátel, zvířat a podobně. Za další. Útok. Pod tlakem času. Nejsem v nebezpečí, není nutné spěchat, učím se užívat si denní aktivity v klidném tempu. Za další. Strach ze selhání. Omezuji prokrastinaci tím, že si připomínám, že nebudu akceptovat nespravedlivou kritiku nebo perfekcionistická očekávání od kohokoliv. I když se někdy budu bát, budu se bránit nespravedlivé kritice a nedovolím, aby strach řídil má rozhodnutí. Stálá hrozba napadení. Nejsem v ohrožení, nejsem terčem útoku. To, že jsem v dětství byla terčem kritiky a útoků, neznamená, že se tak děje dnes v dospělosti. Nedovolím tomuto vnitřnímu hlasu z dětství, aby jakkoliv narušoval můj mír. Drtivá většina lidí, které mám nyní kolem sebe, jsou hodní lidé a zákon, policie a autority jsou na mé straně proti těm, kteří hodní nejsou. V případě nesnází se mohu na své okolí obrátit. Co k tomu dodat? Pete Walker, dám referenci, protože tohle je dokonale popsaná obrana, kterou vymyslel člověk, jenž se 30 let zabývá traumaty z dětství a sám se vyléčil. Děkuji za pozornost a přeju hezký den.